V pátek 20. října 2018 jsem byla v Třeboni a v domě Štěpánka Netolického byla překrásná výstava Oldřicha Kulhánka. Nafotila jsem si pár děl a tady vám je představuji. Oldřich Kulhánek je totiž úžasný grafik. Narodil se v roce 40, zemřel v roce 2013 a pracoval ve smyslu grafických listů, ilustrace, scénografie a byl to také pedagog. Nejlépe vyjadřoval všechny formy lidského těla. To se mu opravdu dařilo. A vyjádřil v lidských tělech všechny možné stavy bytí. I kdo a kde žije. Udělal i krásné listy na oslavu starých mistrů Dürera, Botticelliho, Čapka, Jiřího Trnky, Reyneka. Oldřich Kulhánek byl také angažovaný ve svých dílech, má vždycky takové malé tajemství pro diváka, aby se zajímal a díval se lépe na dílo. A za to byl také perzekuován, neboť maloval a komponoval i politické názory do svých děl. Byl pronásledován STB, chvilku byl i ve vězení a jeho dílo bylo zničeno. A ještě pár fotografií z Třeboně, která je krásná, renesanční a všechny ostatní styly jsou tam poklidná se svým slavným rybníkem Svět. Oldřich Kulhánek se však nejvíce proslavil tím, že vytvářel české bankovky a české známky. Známe třeba pětistovku s Boženou Němcovou a ty všechny ostatní.